přetížení. U Jirky se traduje, že neumí lítat rovně, což za chvíli uvidíte. Co jsou tady od začátku, už vědí, na co se mají nachystat, ale ty, co přišli později, to viděli před chvíli u Lukáše ze stejného klubu Lipencí a nyní to vidějí u Jirky. Výkruty pomalu ve visu, nad letovou drahou, ve výši 5, 6, tak teď 5-6 metrů. Vidíte, že letadlo v tom větru téměř stojí na místě a jenom se přetáčí a přetáčí. Jak jsem říkal, jsou piloti a piloti. A showpiloti ty lítají ve výši 5-6 metrů a níž. To pak dá na ruku. Letadlo je 18. Co tohle monstrum, ten motor musí udržet. Rozpětí je 3 metry. Viděli jste ty výkruty v kruhu a to byl kroužek. Teď vám předvedl výkruty a na půl kruhu je otočil a udělal na obrácenou stranu. Podívejte se teď. Víte, co tam je na konci křídla za přetížení? Jestliže se vám jeho vystoupení líbí, povzbuďte ho. On to slyší všechno, zkuste třeba hlasitěji a uvidíme, jestli se dotkne směrovkou. Podívejte se, metr nad zemí v tomhle větru. Krásný nožák, obrácená zatáčka. Na plný rychlosti. Teď ho přetočí. Ne. Myslel jsem, že naváže jako na druhou zatáčku, na druhou stranu. Přešel do plochý vývrtky a znovu do výkrutu. Na vrtuli a bohužel zesílil vítr, takže vidíte, jak to letadlo musí být proti tomu větru nakloněný, aby stálo. Jirka pustil čoudění, o kterém jsem povídal, že ho přivonili po klobásách jednou. No, tady vidíte vítr, normálně to letadlo je kolmo k zemi a teď vidíte 45 stupňů. Tohle Jirka dlouho nezažil. Tohle neříkal, že je to vis na vrtuli, ale sledujte, nedá se to, nedá. Jestli jste tady byli na začátku, tak jste to viděli, že ten Jirka ho postavil, jako kdyby ho tam přibyl na tu oblohu. Ale teď to nejde. Chceli zůstat na místě, prostě to letadlo musí bojovat s větrem. Myslím si, že na to bude Jirka vzpomínat a bude říkat, pánové, ten vis byl pod 45 stupni. A to váží to letadlo 18 kg. To je jako kdybyste měli držet kanistr benzínu.
kombinaci těch křidílek, jak to tam všechno vibruje. Vidíte tu směrovku s vejškovkou. Teď teda ne, teď byl 10 cm nad zemí. Sledujte to. A ještě vás zdraví rukou. Čím to řídí? Tak tohle je Jirka Jarolímek, jeden z nejlepších showpilotů v České republice. Ještě